Srdcem nového hradeckého planetária o celkové ploše přes 800 metrů čtverečních je kruhový sál s nakloněným hledištěm a stovkou sedadel. To je ta úplně nejhlavnější část, kvůli které se to planetárium vlastně budovalo. Tam je umístěn projekční sál, ve kterém je 95 sedaček a nad hlavami diváků je projekční kopule, která je ve tvaru polokoule a na tu promítá digitální systém planetária obraz, který je vygenerován ve výpočetních systémech toho projekčního systému. Návštěvníci se tak mohou v sále pokochat prostorovou projekcí hvězdné oblohy či videofilmy z dalších vědních oborů lidského poznání. Ve dvou podlažích kolem kruhového sálu jsou pak instalovány interaktivní expozice. Jednotlivé části expozic předvádějí nejrůznější fyzikální jevy a jejich projevy v přírodních procesech a umožní pochopit pojem energie a poznání jejich přeměn. Ve speciálním křesle si tady můžete vyzkoušet třeba sílu zemětřesení nebo si sáhnout na plazmovou kouli. Na té je znázorněno nebo jaksi vizualizováno skupenství hmoty, kterému se říká plazma, se kterou se úplně běžně tedy nesetkáváme, ale setkáváme se s ní naprosto běžně ve vesmíru. To znamená, tady na tomto exponátu je ta plazma jaksi vizualizována. Setkáváme se s ní taky při bouřce, ale to není každý den. Nové digitální planetárium slouží jako návštěvnické centrum pro popularizaci vědy a také výzkumu. Objekt nového planetária je propojen s budovou nynější hvězdárny. Tento unikátní projekt nemá v Česku obdoby a rozhodně stojí za toho vidět.